ale jsou pro vás připraveny jiné aktivity. Přímo před vámi v tom prostoru ohraženým pletivem můžete vyzkoušet svoje dovednosti z vojenského lezení. Takže různé prolízačky, lanové a podobně. Nevstupujte do kutiny, protože opravdu dnes je vedro. Kdyby opravdu se někomu udělalo nevolno, vedle je sanita, zdravotní zabezpečení. A u toho stanu jsou také připraveny různé... Získáme druhého vládce a vezmeme ho s sebou, aby byl podroben dalšímu výsledku, kdyby jsme mohli dostat další informace o přátelské příštěvku. A velitel přepadů. Tak, teďka dostal povel, že ho má hlídat zase, aby zbytečně nám nebyl zraněný psovod, tak ten pes prochází. Tak. Zase pes nám razantně zakročil proti pachateli. Úmyslně se při výcviku používá tenhle křik, protože když potom pes chytne toho člověka, který má ochranný pomůcky, tak... Tak, tohle už byla... Yeah.
a toho tady najdu, tak ho posílám. Takže on... Dej sem ruku. Jo, vidím se. Větší nebo větší?